Třetí nominace na Lva. Vypadá takhle úspěch ve vašich očích? Asi ne. A jak vypadá? Tyjo. Těžký. Asi možná, kdybych se dokázala z toho víc radovat, tak by tak klidně mohl jako vypadat úspěch. Já se asi možná víc raduju z té práce, než potom tady z těchto věcí, které se, dejme tomu, sklízejí. Nebo tak.